Já vás vítám u mého 6. vlogu a my už se skoro vrháme do rezortu, ale předtím ještě jsou nějaké věci, které jsme navštívili a o ty se s váma podělím. Jako naše první zastávka byla automyčka. V automyčce jsme si nechali umýt auto, ručně samozřejmě, pak jsme zjistili, že máme takový menší problém s baterkou. Nešlo nám nastartovat. Takže jsme tam přes místní lidi poprosili jsme, jestli by nám mohli půjčit kabely, půjčili a nastartovali jsme. Museli jsme ale rychle do servisu, nám to všechno opravili, všechno bylo v pohodě, vyměnili nám baterku, pak už jsme mohli vyrazit na naší cestu. Naše první zastávka byla Giant Monkey Pod Tree. Monkey jsou opice, nebyly tam, opice tam nebyly, takže to je takový mínus, strom byl sice velký, dobře, ale na foťák se nikomu nevejde, takže druhý mínus a bylo tam hodně lidí, třetí mínus. Zaujala nás tam taky tato paní, co tam má, je to cukrová třtina, lisuje cukrovou třtinu a vymačkává z ní šťávu, potom to samozřejmě prodává. My jsme to ochutnali, je to strašně sladký, je to medový, no, mě to osobně moc nechutnalo, ale pokud má někdo rád hodně cukru, tak si myslím, že to pro ně mohlo být dobrý. Taky jsme tady navštívili kozy. Kozy jsme tam mohli krmit, byly tam i malý kůzlátka, byly tam i velký kozy a prostě tam byla taková ohrada s kozama, taková dobrá zastávka. Následně jsme potom autem už se vydali do jeskyního chrámu. Chrám v jeskyni byl pěkně osvícený, bylo to tam různě barevný, hodně budhů a jmenoval se Wat Tham Nam. Víte, jak jsem říkal, že opice nebyly na tom Giant Tree? Tak jsme si to tady vynahradili. V tomto chrámu se před ním normálně volně pohybovaly ty opice, které vám všechno kradou. A byla tam taky dobrá akce. Lidi si tam chtěli koupit nějaký ovoce, my jsme to pozorovali zpovzdálí. Ta opice přišla, skočila do auta, dovnitř, vzala to ovoce, roztrhala ten pytlík a to auto z toho nemělo nic, no. Takovej smutný konec, ale co smutný vůbec být nemusí, je tento výhled z tohoto chrámu. Chrám je pěkný, s velkým budhou. Jo, zase budha. Je to různě lemovaný obrazama, různý haddy, tam máme i opice, tam jsou, ano, zase opice, ale ty výhledy jsou z toho moc pěkný. Naše další zastávka už ve městě, kde jsme měli zařízený hotel, byl Floating Market. Market je tržnice a floating je plovoucí, takže jsme byli na plovoucí tržnici. V místní vodě jsme potkali i zvíře goana, který je ještěr a dokáže pozřít třeba i ovci. Zajímavostí je taky to, že tam nebyly jenom obchody, ale byly tam třeba i koncerty. Dětská škola hudební si tam připravila svůj stánek a zahrála nám tam písničky.
Doufám, že se vám to líbilo. Zde můžete vidět floating market, když je v noci. Ano, je tam večer, my jsme tam byli až do večera a je tam všude osvětleno. A jsou tam furt nakládané ryby třeba v oleji a nebo chobotnice na grilu, které jsou občas taky divný. Ale byly tam i tyto kuličky. Bohužel jsme nepřišli na to, co to je, ale bylo to asi k jídlu. Ráno nás čekala železniční stanice Mae Klong, která je zajímavá tím, že hned pár metrů za ní se nachází trať, která vede mezi obchody. A další železniční poklady a ještě víc informací o tom se dozvíte v bonusovém vydání mých vlogů. A my už se konečně vrháme do rezortu. Bayview Beach Resort v bankrotu je místo, kde strávíme zbytek naší dovolené. A co jsme tam dělali a třeba jak jsme oslavili Silvestra, tak to se dozvíte v příštím vydání mých vlogů, takže zatím nashledanou a ahoj.